Tak za chvilku se blížu volby, paní senátorko. Jaká je strategie senátorky Jany Jořinčákové? Prozradíte nám? Tak já jsem se dlouho rozhodovala, jestli vůbec budu mandát obhajovat nebo ne. Nakonec jsem teda dospěla do rozhodnutí, že nemám důvod to znovu neskusit. A můžu konstatovat, že já jsem vlastně dělala předvolební kampaň celé svoje volební období. To znamená, že jsem vozila do Senátu, do Prahy, říkám to zlato, které tam v regionu máme. Dneska tady máme vernisáž výstavy umělců z regionu, takže pomáhám starostům tak, jak jsem slíbila. Každý ví, že když se na mě obrátí, že já umím pomáhat, že dokážu dělat z nemožného možné a nějak speciálně, že bych se připravovala, to asi ne. Já si myslím, že buď lidi zhodnotí, že jsem pro ně byla schopna něco dokázat, anebo teda si vyberu někoho jiného. No a slyšel jsem, že se bojíte pana Okamury. Já a Váca? Já, dcerka z dědiny? Já si myslím, že za svou postavu, já vždycky říkám, že si můžu dovolit dívat se na život s nadhledem, protože moje výška je 186 cm a já si toho užívám a já nemám důvod se nikoho bát. V podstatě každý ukáže, co umí a já jako bývalý sportovec říkám, že vyhrává ten, kdo má větší štěstí. A kdo to štěstí bude mít víc a u koho vlastně voliči zhledají, že je jejich nejlepším, tak prostě tam vyhraje. No a co je takovým vaším hlavním cílem, takovým, co jste si dala do vínku, jako abyste získala toho voliča, takovým, čím ho chcete nalákat? Nalákat. Já to chci dostat, tu informaci. No je to těžké. Já když jsem měla před minulými volbami, tak jsem říkala, že chci zlepšit financování malých obcí. A asi jsem jedna z mála opravdu senátorů, kterým se podařilo to, co slíbil, zhruba do roka splnit, protože už od roku 2008 se zlepšilo financování obcí, hlavně těch malých, a jenom do mého volebního obvodu to přineslo v roce 2008 oproti roku 2006 180 milionů korun. Takže já jako bývalá starostka, bývalý komunální politik vlastně kladu důraz na to, co ti starostové vlastně potřebují, to, co se jako jich týká. A co se týká občanů, tak řeším vlastně jejich problémy. Každý, kdo ví, že když se na mě obrátí, takže že já umím pomoct a umím najít vlastně ty zavřené dveře a otvírat je, protože já se nedám odbít a říkám, každý problém má svoje řešení. S jakýma pocitama budete odcházet z této funkce? S příjemnýma, udělal jsem pro lidi hodně, udělal jsem pro lidi málo. Jak byste se ohodnotila sama? Já vím, že to je dost taková blbá otázka, že to má ten voliš, říkat. No, ono se jako těžko hodnotí někdo sám sebe. A já to spíš hodnotím z toho pohledu, že když se mi podaří dobrá věc, tak vždycky mám takový dobrý pocit na duši. A dobrý pocit na duši a pohoda na duši, to je, bych řekla, takové království nebeské, takže jako těch pocitů pohody jsem měla hodně, když se mě vlastně dařilo dělat ty věci, které by normálně se nepodařily, protože mohla jsem věci ovlivňovat z pozice starostky na určité úrovni a teď je můžu ovlivňovat z pozice senátorky. A jako mě to hrozně baví, je to můj koníček, že vlastně můžu řešit problémy těch jiných a dělala jsem to ještě před vstupem i do komunální politiky, protože vždycky lidi si mě našli a říkali, ona je ta, která nám pomůže a já jsem jim to dokázala, že se opravdu ve mně nespletli. Takže jak to zhodnotí voliči, to je prostě otázka na nich, já jim asi nebudu nic podsouvat, buď teda řeknou ano, byla dobrá, chceme jít dál, anebo řeknou, prostě chceme někoho jiného, protože ten nám slíbí třeba to a to. A já můžu slibovat věci jenom, které jsou splnitelné, protože když někdo slibuje, že do regionu přinese peníze, nebo prostě vytvoří nová zaměstnanecká místa, tak to není pravda, protože vlastně senátor tady tu moc nemá, tu pravomoc mají krajské zastupitelstva, v podstatě poslanci jsou na tom lépe, protože schvalují státní rozpočet. Takže já děkuju a přeju, paní senátorko, nech se vám splní sen. No sen to je taky, no, tak abyste byla další, to by bylo druhé volební období. Že? Bylo by to druhé volební období a já to vždycky opakuju, to, co říkala moje dcera v roce 2006, když
když jsem měla volby, tak ona tehdy odjela na studijní pobyt do Lotyšska a my jsme spolu telefonovali a ona říkala, mami, ono to dopadne, jak to dopadnout má. A já jsem přesně ten typ, který říká, že to taky dopadne, jak to dopadnout má a prostě jestli to bude pro mě dobře, když zůstanu, nebo jestli to pro mě bude špatně, když zůstanu, to já nevím, to prostě nechávám budoucnosti. Tak děkuju. Taky děkuju.